a vy otevřete oči, ústa do pořána, připravte se na pořádný polety. Jdeme na to! Jsme rady, my chceme vidět pořádný římský synchro! Já si myslím, že to chce hodně odvahy, takhle na jedna rovnou vrhou. Ne, oni ty motorky žijou, ale když to vezme ten směr, tak potom už to nezmění ve vzduchu. A je to tady! Wow! Kenkeny a Zinkeviny a některý fázy. Musíme přiznat s Liborem, že jsme taky sami připravení, protože netušíme, co kluci pro nás vystájí. Flip, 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 a do vláčku se zapojou další vagóny. Tak pojďte si na to! Superman Zíkne, Tsunami, Heel Blinker, koukačka na sebe. Milan Kenken Flip, Squib, Indy Zíkne, Formu, Tsunami, Goreng, Tsunami, Kosek, Zíkne, Indy, Máca, Heel Blinker. A jdeme dál! A jdeme dál, další vagon! Backflip side by side! Touch my hand, bro! Zíkne! Poslední vagony ze Španělska momentálně. Milan Heel Blinker, Squid Lip, Shaolin Wormhole, Goreng Indy, Shaolin Kosek, Zíkne Máca, Indy Pinyol, Indy Navas. Další vagon se připojuje. Backflip Nightmare, Backflip. Wow! Španělský váčí trochu hlubná. Pouzko a Máďa tou zavírá. Teď je to na vás, abyste si nebrali linka, co budete koukat dřív. Posledně tleska můžete pořád. A další vláček pro hraní Flipy, Flipy. Moravská kombinace, španělský kombo, polský osamocený vlád. A Máďa, byla na druhý straně. Za tohle skvělý gladiátorský synchro! Kýmka nahoře! Celá arena, pořádný aplaus! To je ono! Vidím, že pár z vás už neváhalo odpustit zadnicí sedačku, aby jak pohnul